Hello guys and welcome, let's dive into reacting to not this yet, but Becky being cute when she said, yes darling, I'm Hirka, why Becky don't like tuna? Because of Freen, we know. Anyways, please don't forget to like, subscribe, share, leave a comment, it's important for support, the link is gonna be in the description box below as well if you wish to support this channel, like, subscribe, share, leave a comment. Now, I say after commercials are over, why not dive in, right? So, Becky being cute when she says yes, darling, I'm Hirka during Illy Live. Yeah, guys, please don't forget to like, subscribe, share, the link is in the description box below, so what you are waiting for, right? The staff told Becky that she couldn't hear her, so what Becky did was whisper, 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 did you hear me? Two times. OMG, she's so cute, from back to Rebecca in a second. I mean, from being cute baby to boss. I like her outfit today, too cute for my eyes. True. Stop teaching her some Chinese love language. Are you getting fatter lately? No, why do you say that? Cause you are getting heavier in my heart. Shit. What a heavy shit is this? Okay. Okay, okay. I know where this is aiming. She is really willing to learn anything. I love her so much. True. Oh, okay. So guys, were you watching the whole event or are you just watching the bits and pieces here and there as me? Oh, Becky is dancing. I know many of her fans melt again because of her very cute moves. And now she realized people are around her, right? I think her pee is watching while cheeks are red. Rebecca Fafsix scent is now trending. Becky shows that before she goes to bed, she puts on lotion. Shh, our Becky is sleeping. Back. Okay, shh, go to sleep. Becky's going to Japan for fan boom. She wants to have salmon ramen and shabu in Japan. And basically she doesn't eat tuna, wait, or allergic, free, okay, free is allergic too, yeah. B, you have to know how to keep your ears clean and protect your ears because my ears hurt when I was diving. I had tried diving one day and I didn't keep my ears protected properly. So the deeper I went down, the more my ears hurt. When I surfaced, my ears hurt a lot. Poor Becky is suffering so much through this. I was able to dive to a depth of 2 to 4 meters, however, it's so fun to dive and I was learning to use flippers. Oh. What? 2 to 4 meters? OMG, you are so brave, Becky, I'm proud of you. I'm just scared and worried, to be told. I was informed that I would get to play football. I'm very excited because I don't have any friends in Thailand who play football with me. I really, really like it. Brazil is famous for football. However, in the end, I got to play a little, but I got to watch the game. Yeah, at least the game. So, just please, GMMTV, what am I talking about? Idol Factory, please. Please, like, let her play, okay? Thank you.
I will act in. Okay. If you are featured in a fun project, which costume would you wear? A black dress. Turn aside. Keep going for 15 seconds. Wait, is this the picture Becky is referring to? Trending in Vietnam, Thailand, Philippines. I'm so happy here too. I rarely eat tuna. Let's try it. I will try. Fact: Becky don't eat tuna and being allergic to tuna. I kind of thought, but I don't like tuna salad because Pfinn is allergic to tuna, so I don't like them too. So the so part I so like. This girl has something. Oh, Rebecca favorite scent. Backpack, choose Elite Baby Lotion before ending the life. This is the end of Becky's life. I like this life so much. Very cute. Thank you, Becky, for tonight. It's a great night. Yes. Okay, so I will go through it one more time and I briefly translate it into international language. So Becky je roztomilá, když říká ano, jo, miláčku, jsem tady. During Illy, takže během Illy Life. Takže lidi, kteří byli na place, řekli Becky, a která mě nemohla slyšet, takže Becky, že ji nemůžu slyšet, a Becky zašeptala, jestli ji slyší. A tady vlastně kanál obdivuje to, že se rostomilého dítěte se transformuje velice lehce do šéfa, šéfky. A tady je vlastně ocenění její šatu, a že jsou velice roztomilé, což je vlastně něco, na co jsem referovala taky. A moderátoři tady učí, jak čínský jazyk lásky. To je způsob, jakým používají oni jazyk, že se ptají se, jestli tlousnete, a oni, ta odpověď většinou vlastně zní, že ne, proč se ptáš, a ta odpověď je, protože se stáváš těžším v mém srdci, jakože na ně víc myslí. Což je takový ten obrazný jazyk. She willing to learn anything, I love her so much. Ano, to opakovala, tím se učila, tady je ocenění toho, že se to učila. A tady je ocenění jejího tanečního umu. Tady něco o tom, že Frín má asi červené tvaře z toho, jak se na ní dívá. Tady Becky ukazuje, že když než jde spát, tak si dává na tvář. A teď nevím, jaký je přesný překlad. Pleťová voda, dobře. Tady se poukazuje na to, že Becky přestírá, že spí v Japan. Becky navštíví Japan Fanboom. Chce, objednala si lososa. Lososa, ramen a šabu-šabu. A že vlastně není tu nějaká, protože ona ho nejí, a Frín, což je její vlastně partnerka před kamerou, je na ně alergická. Jo, to existuje.
You have no looking for so clean. A tady se zase referuje o tom, protože jejím budoucím budoucím projektu bude mimo jiné se potápět, takže se to učí a tady vlastně říká její zkušenosti s tím, že se musíte naučit, jak se čistit uši a jak je chránit. A že když se potápěla, takže ji uši velmi bolely. Že jeden den se vlastně potápěla a neochránila si pořádně. Takže čím víc šla do hloubky, tím víc ji uši bolely. A když se vlastně znovu objevila na hladině, tak to bylo ještě horší. Takže trénink a správné chování. A říká, že se dokázala potopit do hloubky 2-4 metry, ale že to byla vlastně zábava a že se učí s těmi potápickými ploutvemi zacházet. Což neměla jsem je na sobě, takže nevím, jakým způsobem se to člověk musí učit. Ale předpokládám, že něco, co vypadá na první pohled nějak snadně, takže funguje ve skutečnosti jinak, takže nějaká ta koordinace zase v pohybu. Pro to, aby se dosáhlo těch výsledků, kterých se dosáhnout s nimi může, navíc ona to má na kameru, takže to ještě navíc musí vypadat dobře, blablabla. No. Informovali, že bude hrát fotbal, je velice nadšená z toho, že bude hrát fotbal, protože přijí přátelé v Thajsku a moc fotbal nehrají, ne s ní, a ona to má velice ráda. V Brazílii, která je známá pro fotbal, si to trochu užila, trošku hrála fotbal, ale nejlepší na tom bylo to, že vlastně se dostala k tomu sledovat hru. A moderátoři si se jí ptali, pokud bude zobrazena v nějakém fanouškovském projektu, jaký kostým by nosila, a ona řekla černý dres. I keep going for 15 seconds. Jo. No ten kanál Kens Bank to spojil s těmito černými šaty, které mimochodem tady odhalují záda, což je zase v Thajsku. Protože to je asijská země, tak holky musí chodit trochu slušně oblečené, nevyzývavě, jde to poznat na jejich oblečení. A v Biki je, řekněme, relativně velmi odhalená. Což neschválila její manažerka, ale ona utekla, utrhla se a má to na sobě. Jestli je to pravda, to já netuším, ale mluví se o tom tímto způsobem. A samozřejmě lidi obdivovali na ní její šaty, což když se jako na to podíváte, tak jsou to jenom záda, jsou celé odhalené a už to byl problém. Žádné vyzývavé výstřihy na nich většinou nevidíte. Občas mývají nějaké zajímavé oblečení, některé jim velice sluší a tak dále a tak podobně, ale prostě vidíte, že ty výstřihy jsou více nějak rovné, v drtivé většině případů, a co je udělaného zajímavé, jsou všechny ostatní prvky, jenom ne ukazování čehokoliv vyzývavého. Tady je, že vlastně tady ten hashtag je vlastně populární ve Vietnamu, v Thajsku, ve Filipínách. A Cass Bank Space říká, že je velmi za to rád. Tady je zase ta reference na ten tuňák. Okay. A tady je livestream, na kterém o tom mluvila víc. Tady jsou nějaké fotky a tady asi pravděpodobně si měla něco vybrat, takže si vybrala nějakou tu pleťovou vodu Hilly Baby Lotion. A to je všechno. A to je vše, přátelé. Takže lajkujte, dávejte odběr, sledujte, sdílejte a komentujte. To samé platí tady, na tom reakčním kanále. So, thanks for watching, guys. That would be it. Have a great day. Stay tuned, stay awesome as you already are. And for now, bye bye.